Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. O našich pořadech bych mohla říci, že v nich mluvíme prakticky o všem, co se týká našeho života. O proměnách světa, lidských osudů, o zákrutech života, podařeném i nepodařeném hledání hodnot, o penězích, starostech, maličkostech i velkých věcech, o zdraví, o mysli, o politice. O jednom tématu však prakticky nemluvíme, a to nejen my, ale celá západní společnost. O smrti. Smrt a možná ještě více umírání nepatří na západě mezi atraktivní témata. Toto mlčení považujeme za normální, přirozené až zdravé. Ale je tomu tak skutečně? Stačí se podívat do jiných kultur a najdeme zcela jiný přístup. A nemusíme k jiným kulturám. Stačí nahlédnout do té naší jen trochu zpět v čase, tedy vydat se kupředu do minulosti. Najdeme zřetelně odlišný vztah ke smrti, umírání, obřadům, ale také ke svým předkům. Skutečně si ulevíme, když se celý život budeme ke smrti otáčet zády? A nebo nám paradoxně může rozjímání o smrti překvapivě prozářit život a udělat ho hezčím a smysluplnějším? O životě, spiritualitě i o tom, proč západní civilizaci často není dobře po těle ani po duši, si dnes budu povídat se spisovatelem a dokumentaristou Williamem Poltykovičem. Williame, vítej. Děkuji, taky zdravím posluchače. Já ještě doplním, že ty jsi natočil možná více než 170 dokumentů, já jen namátkou zmíním Duše východu, Kapka z poháru nesmrtelnosti, Dalajláma v Budhových stopách a také jsi autorem několika knih, zmíním třeba jednu z posledních, Touha po absolutnu. Pověz mi, Williame, já jsem se dívala na tvůj život, ty jsi natáčel už před rokem 89, ale přeci jenom to gro spočívá potom v těch 90. letech. Kdy jsi se začal ty sám osobně zajímat o věci, kterým říkáme duchovní? No tak je to vlastně, co má paměť sahá. Už jako malé dítě mě to vždycky zajímalo. Ty otázky, proč tu jsme, odkud jsme přišli, kam jdeme. Takže to prostě ve mně bylo vlastně od toho útlého věku, dětského věku. A vlastně jsem tak nějak zjistil, že mě na to ty dospělí ani nedokážu odpovědět. A tak úplně to nejranější, co bylo, kde jsem nacházel nějaké odpovědi, že jsem si povídal s měsícem. Že podvečer, když děti odešly už k večeru domů a zůstal jsem sám na pískovišti, tak jsem měl svoje místo u takového velkého stromu. Díval jsem se na měsíc a jeho jsem se ptal a on mi odpovídal. A kdy byl sdílnější? Když byl nov nebo úplněk? Kdy ti dával odpovědi? Kdykoliv. Ale když byl úplněk, byl samozřejmě jako působivější. To. A dával ti odpovědi opravdu? A na co se ho ptal? Na co se ho ptalo třeba čtyřleté dítě? Asi ne o smyslu života. To... Ale právě, že taky. Ale ta komunikace byla neverbální. Bylo mi to sdělováno tak nějak věmem, jo? Že já jsem třeba měl takový úžasný zážitek, píšu to v jedné knížce, ale moc o tom nemluvím, že to taková, ještě jako dítě předškolní věku jsem to měl, že byl to takový jakoby živý sen, ale nebyl to ani sen, ani to nebyla ta realita, tato prostě, mi to říká se tomu živý sen, protože jiné označení pro to není, ale bylo to neobyčejně silné, kdy jsem vnímal, že ke mně přišla taková takový moudrá bytost, kterou jsem neviděl tvarem, tvar jsem nevnímal, jen si vnímal, že je neobyčejně moudrá, silná, krásná. A ta mě vlastně ukázala celé bytí. A jako vizuálně jsem to třeba vnímal, že jsme se jakamsi vznesli do prostoru, kde sice jako byla tma, ale všechno bylo osvětlené. Třeba jakoby nebe bylo černé, ale země svítila, všechno jsem tam viděl. A v tu chvíli já jsem jako nahlédl veškeré to bytí. Ale těžko se to dá právě doslov pojmout, protože jsem to vnímal, jako vnímal jsem, co to je. Je pro tebe důležité to, že když toto sdělíš někomu, tak třeba řekne, no tak se ti to zdálo, nebo to je pábení, jo, ty jsi musel mít velkou fantazii a to všechno ostatní? Tak jasně, bylo to především pro mě to, co jenom druhým chci naznačit, že někdy ty odpovědi prostě přijdou i touto cestou, jo, že vlastně
ne všechno se dovíme ve školách a od starších lidí nebo tak dále, ale ty zkušenosti a poznání přichází různými cestami. Proto to zmiňuji. A to už je na každém, kdo si to přebere. Dá se říci, že vlastně celá tvoje pozdější tvorba, zejména v těch devadesátkách a později, je věnována hledání odpovědí na ty otázky, které si formuloval už tehdy na písku? Jo, dá se tak říct, ano. A znáš už odpovědi? No, ty vlastně některé odpovědi znám, ale se přichází nové otázky. Mm-hmm. Ty odpovědi jsou také živé asi. Ano, a je to, mm-hmm. je to proces, to poznávání je vlastně nekonečný proces, dá se říct. Ale to, co jako vlastně chci těmi filmy ukázat, tak je takové, tak nějakou inspiraci v tom, že je to nějaký přesah, něco, co nás přesahuje, že jsme součástí něčeho mnohem většího, než si běžně uvědomujeme, že není to jenom to, co vidím a to, co vnímám smysly, ale že to bytí je mnohem impozantnější a větší, než to, co vnímám. A potom takové to vnitřní osobozování se, protože my jako se často ani nedohlédneme, jak moc jsme ovlivnění společností, výchovou a tak dále, a tak dále. A ten proces toho vnitřního osvobozování je taky velice náročný, jako vidíme kolikrát na svých blízkých, jak zápasí s různými z dětství, prožitky, co měli z rodiče a tak dále, chyběla jim láska, nebo tam něco bylo a je to poznamená na celý život. Takže to vnitřní osvobozování se od všech těchto věcí a představ naučených nějakých stereotypů je velice důležité, aby opravdu člověk byl svobodný a ten život vlastně si jakoby užil. Já musím říct, že jsem vděčná za tvoje přemýšlení, za tvůj vhled i za tvoji odvahu mnohé věci otvírat ve svých dokumentech, protože děláš, bych řekla, někdy spoustu práce za nás. My si můžeme dovolit žít ve spěchu a mnohdy i ve svých nabitých představách, které jsme přejali od společnosti, aniž bychom nad nimi dál přemýšleli, protože ty to umyslíš za nás někdy. A ty otázky, které v nás probouzíš, jsou nesmírně důležité. Já musím říci, že mě velmi zaujalo, když si začal natáčet svůj film s Dalajlámou, svůj dokument Dalajláma v Budhových stopách a ty jsi se s ním několikrát setkal. Teď budu klouzat po tom povrchu, ale myslím si, že na spoustu lidí to udělá dojem. Ten William se setkal s Dalajlámou. Udělalo to dojem i na tebe? Jo, tak to setkání bylo moc hezké, no, jako... Vždycky je hezké, jako no, je to opravdu velká osobnost a on je podmanivý právě i tou svojí neformálností, že jo, tím smyslem pro humor a tou bezprostředností, že si člověka tak přivěne a poplácá, zatáhá za vlasy, za vousy, že jo. Takže pokaže to bylo milé, no. Jak se tak člověk s Dalajlámou setká? Protože to, že jsi dokumentarista, nemusí až do Dharamsaly dojít. Jakým způsobem se člověk může dostat k audienci k Dalajlámovi anebo dokonce získat jeho čas, takže mu dělá průvodce? No, ty cesty jsou různé. Ty oficiální bývají jakoby delší, klopotnější. Tak my jako čeští filmaři a novináři máme tu výhodu, že Václav Havel jako první hlava státu přijal Dalajlámu v Čechách, takže vlastně ta exilová tibetská vláda je vždycky otevřenější vůči Čechám a Tajvanu. Takže z toho my jako můžeme čerpat tu výhodu. Ale tak... Je tam i to sdílení toho nasměrování, no, že vlastně on byl třeba i rád, že se ho ptám na jiné věci, než se ho běžně ptají jako novináři, že vlastně o tom může mluvit. I o té nauce třeba, jako, o tom poznání. Je pravdou, že občas ty rozhovory s Dalajlámou jsou takové, jako kdyby se člověk kvantového fyzika neustále ptal na základě matematiky, když lidé po něm chtějí stále vědět takové ty základy dharmy a podobně. O čem jste se bavili? O čem jste si povídali, když se třeba vypli kamery?
No tak toho času moc nebylo, když se vyplikávali, že já ho nechci taky zdržovat, že a tak víš, to byla taková chvilka takového toho lidského sdílení, a ale musím říct, že teda opravdu byl jako velice k nám jako vstřícný, že v podstatě ne to první setkání, když jsem měl ještě do té Duše východu, do toho seriálu, tak já jsem sám netušil, že jako on moc je vytížený, že jo. A já se tykrát putoval po Indii, tak jsem na podhodě s tím jeho kanceláří v Dillí, řekl, napiš tomu dopis, my mu předáme, tak já jsem napsal dopis, přijel jsem mu ho a že mám jako zavolat do toho, jestli teda ten dopis předali, tak předali. Do kanceláře. Ano, a já jsem už to napsal, že teda jsem takový vytížený, že hodně cestuji a že by se mi hodilo, kdyby mě dali, já mám mohl přijmout koncem prosince. Prostě jsem mu poslal 2-3 termíny, ať si vybere. No a skutečně teda pak jsem dostal odpověď, že nás čeká na Silvestra, že máme teda přijít jako den dřív. No a věnoval se nám celý den, všechno jsme tam mohli jako natáčet, i v jeho soukromí jsme byli. A pak říkal, že zítra můžeme pokračovat. Já jsem říkal, no zítra už my musíme na festival do Ladaku, aby jsme stihli ty velký tance o těch maskách, co jsou. Tak on ještě zrušil nějaký rozhovory, co měl s Američanama a ještě se nám prostě věnoval ten den. Takže jakoby opravdu byl k nám velice milý a vstřícný. No, no musel si na něj udělat dojem. Jaký dojem on udělal na tebe? Člověk má tu tendenci mít očekávání a byl by rád, když se ocitne u takového člověka, kdyby na něm něco z té jeho svatosti ulpělo. Měl si také ten dojem? Chtěl si chviličku sehrát ve stejném světle jako on? Je to správný pocit? Ne, to takhle já nemám. Já jsem si samozřejmě cenil té přítomnosti, ale spíš jako... Tak jsem byl rád, že s ním mohu sdílet tu jeho takovou tu čistou mysl, přímou čistou mysl a ten smysl pro ten humor a tu neformálnost, že? Protože vlastně on kompletně proměnil i ten takový ten protokol těch dalajlámů, že dřív prostě se člověk pomalu nesměl dotknout ani stínu, že na to fyzicky se ho dotknout. Tak všechny tyhle ty staré konvence on zrušil, že jo, a rád podává ruce, oblímá se. A v tom je opravdu takový jako velice podmanivý, jak jsem řekl. Takže ta jeho přítomnost je vždycky krásná, ale že by to bylo tak, jak jsi říkala, že to asi ne. To... Ty jsi pak později natáčel dokument o svatých mužích v Indii. Řekni mi, je to rozdíl mezi těmi muži, které považují Indové za svaté, a mezi Dalajlámou? Nebo je to podobné setkat se tady s těmito bytostmi? Je to podobné. No, tak každý jsme jedinečný, že jo? Každý jsme v nějakém místě, v nějakém bodě té cesty, ale potkal jsem více do takových jako velkých bytostí, takže jsou tam podobná jako styčná jakoby místa. Ať už to jsou jogíni nebo třeba šamani amazonští, že je to prostě velká duše, no. Lidé, kteří se s Dalajlámou setkali, tak často mluví, píší o tom, že z něj opravdu vyzařuje silná energie, že v jeho přítomnosti cítí klid, laskavost, soucit, a v Dalajlámově kočce jsem se dočetla, že i to, že jako kdyby byl člověk pro něj v tu chvíli skutečně tím nejdůležitějším, tou nejdůležitější bytostí na světě. Je to tak? Tak určitě, on je jako velice integrovaná, vyrovnaná osobnost, klidná, takže ten klid se přirozeně pak přenáší na to okolí a vlastně se řídí tím, co vlastně i já jako říkám, když se mě lidi ptají, co praktikuju, tak říkám, moc toho nepraktikuju, ale snažím se být plně ponořený v přítomnosti. To znamená, že když jsem teď s tebou, tak vnímám tebe a nic jiného pro mě není. A stejně tak, když Dalajlama je s někým, tak vnímá toho, s kým je, a nic jiného pro něj není a je v něm pro ně ten okamžik. A právě čím víc jsme ponořeni do té přítomné chvíle, do toho společného sdílení, čím méně myslíme na to, co bylo, co by mělo být, co jsem udělal, co jsem neudělal a tak dále, tak tím víc vlastně si uvědomujeme ty možnosti, jak se můžeme rozhodnout, co můžeme udělat. Jsme takový jakoby v té situaci i svobodnější. Takže to každému doporučuji, aby se snažil být v té přítomnosti co nejvíc a co nejméně jako s tou myslí odletával někam jinam a pak si to užije ten život daleko víc. Jak ses to učil?
být v přítomném okamžiku, protože velmi snadno se to řekne. Mnoho lidí to přijme za své a řekne, ano, to dává logiku, ale k tomu praktikovat to jsou světelné roky. Ale tak já bych nedával dopředu, jak dlouho to je. Nebo... Ne, já tím myslím, že to přijmeme za své, neznamená, že na té cestě jsme nebo že to děláme. Tak je to jako se vším, čeho chceme dosáhnout. Je to nějaký proces. A v tom procesu je důležité prostě vytrvat, mít to pevné rozhodnutí. No. Že když to třeba nejde, že jo, tak pořád se k tomu vracet a mít to rozhodnutí. A to rozhodnutí musí mít i nějakou sílu. Takže dobré učení nějaké rozhodnutí, když jsme třeba v nějakém dobrém stavu, dobrém naladění, nebo v nějakém krásném prostředí, kde ta naše emoce je nějaká taková příjemná, silná. A tehdy se rozhodneme něčemu, tak to má větší sílu. A samozřejmě, když se to třeba jakoby nedaří nebo nejde to, tak prostě vracet se k tomu. Je to asi jako, když se učíme meditaci buddhistické, kdy jako bavit se těch myšlenek, tak se učíme vnímat ty myšlenky, které přicházejí, ale nechytáme se jich. Uvědomí si tu myšlenku a necháme zase odplout. A je to proces, to prostě se člověk učí. Nepřijde to jen tak, ale nějaké úsilí to chce, protože nic cenného nepřijde jen tak. Já jsem ti říkala, když jsme se potkali dnes, že vždycky moderátor, když s tebou dělá rozhovor, tak jsem si toho všimla, že po několika málo otázkách začíná mluvit stejně přemýšlivě jako ty, stejně tiše jako ty. A vlastně úplně převezme ten tvůj přemýšlivý přístup. Co ještě jiného je tak nakažlivé? Myslím tím z toho, co člověk vyzařuje. Co jsi třeba ty odnesl z Dalajlámova přístupu? Co jsi mohl okoukat nebo nasál a všiml jsi z toho třeba až později, že tím tě jaksi mimo děk obohatil? Je to ta bezprostřednost, neformálnost, toho, že se nepovažuje za něco důležitého, výjimečného, ale jako bude se jako jeden z nás, že všichni jsme jakoby bratři a sestry. A ten optimismus, no, vlastně jakoby, že vlastně to, co já teď řeknu, je takovým obecným principem toho tibetského buddhismu, který on jakoby stělesňuje. A to je to, že oni se neberou jako člověk jako pán tvorstva, ale berou se jako, že jsme v proudu všech těch bytostí. A ty bytosti jsou i stromy, jsou to kameny, jsou to potoky, jsou to hory, všechno je plně živé, všechno jsou entity prostoupené nějakou duchovní živou bytostí. A člověk je jediným projevem v tom proudu. A vlastně nejsou tu prvořadé moje zájmy, ale jdeme všichni společně na té cestě. A všichni společně chceme být šťastní. Naopak ty druzí jsou pro mě i důležitější než já. Protože bez nich bych já tu nemohl být. Bez nich bych nemohl žít. Jsem odkázán na jejich pomoc a na jejich vzájemné působení. Takže tohle to taky ten Dalai Lama stělesňuje svrchovanou měrou. A je to z něj cítit a to je právě krásné. Ale to jsem tam právě zažil i jako všude. Když jsem byl, já nevím, ještě pozvali vesničej na oběd, tak jsem prohodil pár slov, co počasí úroda, ale pak se mluvilo o poznání vlastně o tom, aby jsme byli všichni šťastní. Stejně tak, když jsem šel na pivo s intelektuálama nebo s motorkářema, tak jsme si nepovídali o politice, ženský sport, ale zase o poznání, o tom, aby byly, jak teda udělat, aby ty bytosti byly šťastné. Že? To tam je prostě dennodenní předmět přemýšlení a realizace v životě. Myslíš, že v tom je jeden z největších rozdílů mezi západním a východním pohledem? Myslím, že pohledem? Ano. Mm-hmm. Že tady jsem já, moje zájmy, možná moje rodina, moji blízcí, a to ostatní tak nějak jako jde do pozadí, že jo? Ale tam ne, tam je to právě to. Já teď možná předběhnu, že vlastně točil jsem tam teď film o těch himalajských věžcech, o těch orákulích a když jsem se jich ptal mimo jiné, jak vidí ten současný svět, který je takový neutěšený, když si člověk zapne ty média, tak nějaký optimismus na něj nedýchne, tak mi právě řekli, že to je právě výzva především pro ten západní euroamerický svět, který se právě příliš zhlédl v těch materiálních hodnotách a svých zájmech. No. A že právě na nás, aby jsme se začali vnímat, jako že jsme součástí toho celku, že nejsme tu jenom já a moje zájmy, ale že právě jdeme všichni společně naučit se vnímat tu jednotu, že jsme součástí něčeho většího a že záleží teda na tom štěstí a prosperitě všech těch bytostí.
A jak to vidí, že zvládnem tuto výzvu? Co na to říkají himalajská orákule? Zvládne to západ? Nebo jako jsou scénáře rozepsány? Drží na palce. Ale jo, jako říkají, že by měla přijít ta změna dobrá. Říkali, že se nemusíme bát nějaké jaderné války, nějakého globálního konfliktu, takže ne. A že jde o to vydržet, že nenechat se strhnout do těch materiálních věcí a do takové té nenávisti a takových těch tendencí, které vnímáme, do těch sobeckých zájmů. Že třeba to vydržet a že ta změna přijde pozitivní. Williame, vždycky to vlastně vypadá, že čím prostší život člověk vede, tím blíž má k tomu, aby nesklouzl do materiálna a aby našel v sobě tu čistotu myšlení, vědomí. Ale znamená to tedy vlastně, že pokrok, technologie, to všechno, co člověk jako vlastně silou lidské mysli, ducha, rozumu dokázal, tak ho vlastně táhne jinam. Ta představa se mi úplně nelíbí, což není důležité, ale ptám se tě, k čemu ty jsi dospěl? Ne, tak obojí má svůj význam, že jo. Já třeba ještě, když se vrátím těm Tibetanům, tak obdivuji na nich, že tam jako ten život v těch podmínkách je náročný. Tam je co vypěstovat, udělat. V těch drsných podmínkách vyžaduje velké úsilí. To znamená, že oni musí být velice praktičtí, pracovití a zároveň mají velký smysl pro ten přesah, pro tu spiritualitu, o které my vlastně tady ani nic nevíme, že jo. Oni mají třeba 10 výrazů pro vědomí a my jeden, maximálně nějaký předložky předtím. Takže to jejich vnímání toho světa je mnohem bohatší, mnohem širší a zároveň obstojí i prakticky v náročných drsných podmínkách, kde by jsme těžko dokázali přežít. No a technologie samozřejmě jsou dobrá věc, protože dokážou ulehčit život, ale je třeba s tím umět jako zacházet. Je to jako se všem, že jo? Tak umělá inteligence. Dobrý sluha, zlý pán. Ve filmu Dalaj Lama v Buddhových stopách zazněl Buddhův citát, že účelem duchovního života není získávat nějaké dary, slávu, vědění nebo úctu, ale podstatou je neotřesitelné osvobození srdce, čili vnitřní svoboda. Snadno se to řekne, snadno se s tím souhlasí, ale velmi těžce se to udělá. Myslíš si, že máme v tomto smyslu slova nakročeno k vnitřní svobodě, protože obávám se, že naopak si myslíme, že jdeme za svobodou a couváme, jenom jsme si toho nevšimli. Jak to vnímáš ty, Dalajláma, orákula? No tak nakročeno máme všichni, to je vlastně smysl našeho života, je, že naše poznání se otevírá, rozvíjí a tím se otevírá i to osvobození vnitřní. Ale ta cesta samozřejmě nemusí být přímá, že? Což jako teď jsme, nebo řada bytostí je v takové jakoby slepé uličce, nebo že prostě se uzavřela do nějakého užšího vidění a stotožňuje se s ním, ale tak to je proces. No. Každá krize by člověka měla poňoukat k tomu, aby ji vyřešil a posunul se dál. Ať už je to nemoc, ať už je to třeba ztráta majetku, ať už je to třeba ekonomická krize ve společnosti, nebo tato sociálně ekonomicko-politická krize, kterou bezpečnostní, ještě bych tam mohla dodat, kterou žijeme právě teď my. Myslíš si, že i tento stav, ve kterém jsme a který mnozí lidé vnímají jako skutečně něco nesmírně nepohodlného, nepříjemného a smutného, že je to šance? Rozumíš, já z toho jsem se rozhodla, že dneska vykřešu optimismus, i kdyby nás na chleba ne, nebylo. Tak ano, je to velká šance, že čím ta situace je vyhrocenější, že tím nás nutí je zaujmout určité postoje a nějakým způsobem ji řešit. Nebo jak ji přijmout, jak ji transformovat. A to je velká příležitost, no. Určitě. Nestačí mi to. Potřebuji návod. My jsme totiž společnost, která je společností, která na všechno potřebuje manuál. A čím jednodušší, tím lépe.
Umíš poskytnout manuál na to, jakým způsobem se stavět k této třeba situaci ve společnosti, k této krizi? Pro lidi, kteří dosud se tomuto přemýšlení nad vědomím nevěnovali? No tak jednak je to rozvíjet, což už jsem zmínil, to soucítění, to znamená vědomí toho, že nejsem tu sám, ale jsme tu všichni společně. Protože jeden z těch negativních rysů té současné situace je, že se nás snaží rozdělit. Až jako na ty opravdu individuality. A čím více jsme rozděleni, tak samozřejmě tím více ztrácíme svoji sílu. A když se naopak začneme vracet k vědomí té jednoty, té propojenosti, tak ta síla se nám vrací. Takže se stáváme pevnějšími. A začne se v nás rozvíjet sebedůvěra. To znamená, že si začínám uvědomovat, že jsem lidská bytost, která má svůj význam, že to, co se děje, že to, ano, ta výkonná složka nějaká, že to nejsou ty politici nebo nějaký mocnáři, co rozhodují, to se může změnit raz, dva. To prostě všechno záleží na součtu vědomí všech těch bytostí. Takže všichni máme přímý vliv na to, co se děje. Takže když já změním sebe, a sebe můžu změnit raz na raz, protože na sebe mám přímý vliv, na ty druhý si to můžu jenom přát, aby nešli do války, nebo já nevím co. A když teda začnu já být jakoby vnímavější, laskavější, empatičtější, vstřícnější, tak vlastně už jenom toto, kdyby se podařilo začít realizovat, tak bychom viděli, jaké změny se v nás a v našem okolí začnou dít. A pak taky pak se rozvíjí i ta důvěra, že tu vlastně nejsme jenom proto, aby jsme trpěli, ale aby ten život nám opravdu přinesl něco dobrého, co nás i poznáší, rozvíjí. Takže s vědomím té propojenosti té vnitřní síly a s rozvojem takové té důvěry, ale ne slepé důvěry, ale důvěry v ty své možnosti, v to, že jsem bytost, která může přispět do té mozaiky svojí osobností něčím dobrým a ne z ní těžit jenom něco, tak ty věci začnou měnit mnohé. To jako doporučuji, každý si vyzkouší a sám uvidí. Viliame Poltikoviči, děkuji za rozhovor a děkuji za to, že jsi dal nahlédnout do mnohých hlubokých zákoutí tvé mysli. Díky. Také děkuji. Milí posluchači, pro dnešek je to vše. Na našem webu ale najdete tolik dalších pořadů, že je můžete poslouchat i několik dní v kuse. Naše vysílání najdete samozřejmě i na našem Facebooku či YouTube, ale poslouchejte nás prosím hlavně na našem webu. Tam je větší naděje, že vám jednoho dne nezmizíme. Zároveň děkuji vám všem, kdo nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16 lomeno 2700. Díky vám jsme stále tady. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.